Hej! Hej, krasavče! Kolik máš v tom hezkým kvádru schovaných prachů, he? Omluvte mě, prosím. Tak hele, naval prachy, Hezoune. A hezky rychle. Ale jistě. Dejte mi svou vizitku a já vám pošlu šek. Mám ve zvyku obdarovávat své nemajetné spoluobčany. A teď mě prosím omluvte. Hej, hej, hej! Ty omluv nás! Ach ne, snažím se vyvarovat násilí, je tak primitivní. A většinou naprosto bezúčelné. Přijela jsem do vašeho města pouze kvůli tomu benefičnímu večírku. Ke vztahu svého manžela a té ziskuchtivé kokety se proto nehodlám vyjadřovat. Paní Woodsová naruší rozpor týkající se slovenské hvězdy vaše porozvodové finanční vyrovnání. Dostala jsem ten náhrdelník darem, proto se ho nevzdám. Zůstanete na postu mluvčí Woodsovy sítě hotelů? Má drahá, až tohle všechno skončí, tak mi ty hotely budou patřit. Podobně jako tento hotel se i ostatní pod mým vedením staly, ať už se týká prestiže či kvality poskytovaných služeb. Myš! Myš! Zabitej někdo! Myš! Vytej! Vytej někdo přece! Moje hvězda. Někdo mi ji ukradl. Nova uvádí americký seriál. V hlavních rolích v českém znění Ladislav Cigánek, Drahomíra Kočová, Zdeněk Bureš, Petr Jančařík a další. Zmije. Puste je, jdou za mnou. To jsou Joe Astor a Cameron Westlakeová. Zvláštní agenti. Hezké brýle. Je tu FBI? Ano, a dokonce i elitní zásahová jednotka, která podléhá přímo ministru vnitra. Kvůli obyčejnému náhrdelníku? Osazenému slovenskou hvězdou. Je to nejslavnější safír na světě. To jsem nevěděl. U rozvodu se o něj dohadují manželé Woodsovi. Vy nečtete noviny? Noviny ano, ale drby ne. No dovolte, tohle nejsou drby. Takže jistý majitel sítě hotelu a jeho bývalá manželka si do pokrku... Má nedozírnou hodnotu. A navíc nejde jenom o jejich rodinný spor. K vlastnictví toho diamantu se totiž přihlásila i slovenská vláda. Říkají, že jim ho za války ukradli nacisté z nějakého kostela. A od nás očekávají, že ho najdeme, než dojde k mezinárodní ostudě. Ano, a že ho vezmeme do úschovy, než se vyřídí potřebné formality. Takže to vypadá, že to nebude jednoduchý. Už něco víte o tom zloději? Ne, ale za to jeho komplice už máme za mřížemi. Nechce vypovídat, že? Přece nepodrazí svýho parťáka. Je naše jediná stopa. Výslech dostanete na starost vy. Franky bude blahem bez sebe. Aspoň na něm vyzkouší ty svoje supermoderní hračky. Už jste vyslechl paní Woodsovou? Ještě ne, je nahoře ve svém apartmá. Je prý příliš rozrušená, aby mohla vypovídat. Ale její lidé mi slíbili, že mi dají vědět hned, jak bude připravená. Těšíte se na to setkání? A divíte se mi, jde o jednu z nejkrásnějších a nejbohatších žen na světě. Vám se snad líbí ty její reklamy na hotely? To jsou její? Ano. Co pak by člověk se špetkou rozumu mohl mít rád tak zkaženou, snobskou a domýšlivou ženskou?
Leda, že by měli hodně společného. Pokud mluvíte o dobrém vkusu, kultivovanosti a taktu, potom máme společného mnohem víc, než si myslíte. Počkejte. Doufám, že ji nechcete pozvat na rande. Je úplně na dně. Přijdu já, ztělesnění pořádku a zákona, autorita, člověk schopný a ochotný vyřešit její problémy. Agent Catlett. Ano? Máte na telefonu paní Woodsovou. Díky, mladíku. Zvláštní agent Sherman Catlett k službám, madam. Co prosím? Ne, nepochybuji, že se o sebe dokážete postarat sama. Jistě, paní Woodsová, omlouvám se, já... Kamera napojená na televizi v jejím apartma? Ten hotel jí patří. Nejspíš tu budou všude. Nezaznamenali náhodou toho zloděje? Vlezl dovnitř zadním vchodem a vyřadil z provozu celý systém. Ale vidím, že ho zase rychle nahodili. Už to tak vypadá. Jo, a je prý připravená promluvit si o té loupeži. Můžete jít nahoru. No a já si zatím porozhlídnu na místě činu. To ne, řekla mi, že budu mluvit jedině s vámi. Cože? Tak počkat, Ramona Woodsová si ho vyžádala. Můj manžel, ten darebák, podvedl mě, zlomil mi srdce a ještě má odvahu sem přijít. Opravte mě, jestli se mýlím, ale není náhodou spolupředsedou té dobročinné organizace, kterou sponzorujete? ZFVE, zachraňte faunu východní Evropy. Kdo s tím nápadem přišel? Já. Rozhodla jsem se, že na ten charitativní maškarní bál půjdete se mnou. Musíte mě chránit. Měli bychom si promluvit o té krádeži. Víte, proč jsem si vybrala právě vás? To teda opravdu... Připomínáte mi mého ex-manžela. Ale já pana vůdce vůbec neznám. To nejste sám. Je totiž mistrem převleků a různých fíglů, pomocí nichž se úspěšně vyhýbá dotěrným novinářům. Ano, slyšel jsem, že jen málo kdy dovolí, aby ho někdo vyfotografoval, ale nevím, jak... Hned, jak jsem vás zahlédla, řekla jsem svým asistentům, aby vás prověřili. Ale všechny informace jsou tajné. Nic jsem nezjistila. Nic o vaší minulosti, ani o tom, kdo jste. Jste tajemný muž. Stejně jako můj manžel. Pane vůdci, Sherman Catlett, musím si s vámi promluvit. Pane vůdci. Dobrý den. Dobrý. Co se to tam venku děje? Horton Woods III, hotelový magnát, odmítá vystoupit z auta, dokud jsou tu novináři. A myslíte, že někdy odejdou? Měli bychom si promluvit o tom náhrdelníku. Byl jste svědkem té krádeže? Ne, nebyl. Netušíte náhodou, kdo to mohl udělat? Tak moment, většinou kladu tyhle otázky já. Promiňte, síla zvyku. Jsem totiž zvyklý komandovat všechny ostatní. Mé jméno je Morty Woods, těší mě. To jste vy. Přijel jsem ve Fordu Escort. Vážně si myslíte, že jsme si podobní? No, oba jste až neuvěřitelně sexy, ale řekla bych, že Morty má větší kouzlo osobnosti. Chcete říct víc peněz? Jeho šarm a sex appeal by mu zůstaly, i kdyby neměl ani vindru. Žádná žena mu neodolá. Paní Woodsová, vraťme se k tomu náhrdelníku. Ano. Ten náhrdelník. Je skutečně úžasný, že? Počkat, myslel jsem, že vám ho ukradli. Ne, byla to kopie. Cože? Ano, nechala jsem si vyrobit šíleně drahý duplikát, abych ho mohla nosit každý den. Ví o tom ještě někdo další? Stál mě tolik peněz, že jsem to radši nikomu neřekla. Opravdu? Ale ta falešná hvězda je natolik dokonalá, že by měla splést i odborníka. Omlouvám se, že ruším, Lorde Braxtone, ale přišel ten pán, co s vámi má dnes hrát. Vyřiďte mu, že se velice omlouvám, ale že přijdu později. Ano, pane. Takže, abychom si to ujasnili, vy po mně chcete, abych prohlídnul tuhle myš.
Co pak jsem nějaký veterinář? No přesněji řečeno, se jedná o krysu, jak vidíš. To jsem si vážně pomohl. Zbláznili jste se, odmítám na ní sáhnout. Oh, ale Franky, chce se s vámi zkamarádit. Podívejte, jak je roztomilá. Je to hlodavec, přenášející infekční choroby. Vzpomeňte na těch 8 miliard lidí, kteří dostali mor a umřeli. Ale vždyť je ochočená. A čistá. Víte, že většina hlodavců se umývá podobně jako kočky? Tak mě nějak opustíte a uvidíme. No tak, Franky, potřebujeme, aby si prohlídnul. Seš expert. No tak fajn. Dobře, kdo na ní ještě sahal, kromě toho chytráka, který si její pomocí odvedl pozornost ostatních? Ten zaměstnanec hotelu, co ji chytil. Předtím ji měl v ruce už jenom ten zloděj. Ale proč se namáháme, když to byla jenom kopie? Kvůli slovenské vládě. Už jim ji kdysi ukradli nacisté, takže chtějí, aby Spojené státy zajistili, že se to nebude opakovat. A novináři nemají žádný fotky? Fotograf z Inquisitoru to zmáčkl těsně před tou krádeží, ale jejich právníci řekli, že tu fotku neuvidíme dřív než ostatní. Protože se bojí, abychom je nepřipravili o exkluzivní reportáž. A co kdybychom to jejich zvláštní vydání nechali vyjít o něco dřív? Pojďte. Franky, ale no tak. Napíchnout se někomu do systému není zrovna legální. Zadržování důkazů ovšem taky ne. Mohli bychom si udělat kopii, než zjistí, že jsme se na ně napíchli. Už se stalo. No, tady ji máte. Protuknu ty chlápky, co stojí za ní. Uvidíme, jestli na ně něco najdu. Báb je hodí na hlavu. Sakra. Jak to, že přestala fungovat? Televize je symbolem úpadku civilizované společnosti. Hledáte tohle? Zbraně jsou ohavné věci. Co od nás, sakra, chcete? Nejdřív bych vám rád vrátil tohle. Cože? Proboha. A kdo vůbec jste? Jsem gentleman, který z vás dvou udělá skutečné boháče. Cože? Máte v plánu nějakou pecku a chcete po nás, aby jsme nejdřív zamakali na svý vizáži? Pane Krape, pokud skutečně chcete ukrást nějakou věc, která by stála za řeč, budete muset zapracovat na svém společenském taktu. No a vy myslíte, že bychom si takhle mohli vydělat i pár tisíc babek? Milionů, pane Dogete. Milionů. Nechcete mi říkat Dogu, jako všichni ostatní? Jo, jasně, já jsem Jinko. Jinko, Krab, správný chlap. Pane Krabe. Dobrý den. A pane Dogete? Abyste získali úctu ostatních, musíte začít u sebe. Ale my máme úctu. Prověřil jsem si vaši minulost. A zjistil jsem, že jste se v poslední době zmohli jen na pár přepadení a pokus o vykradení obchodu s lihovinami. Velmi smutné. My si ale nestěžujeme. Co pak už jste to zapomněli? Váš trestní rejstřík dokazuje, že jste kdysi mívali talent. Vloupání a krádeže peněženek, kterých jste se za mlada dopustili, byly přímo mistrovskými kousky. Vaše kapsářská technika se podobá tomu, co když se používal sám mistr Lišák a jeho kumpáni. Dickens. Oliver Twist. Ale co? Zapomeňte na to. Jde o tradiční techniku, která vám byla šťastnou náhodou dána do vínku. Jedná se mi o to, že ještě než se z vás stali líní opilci, kteří nemají žádnou ctižádost ani cíl, mívali jste talent. Tohle všechno jste o nás zjistil? Ale pokud si ode mě necháte poradit, zkusíme na tom vašem ztraceném talentu ještě zapracovat. Ahoj. Ty jsou hezké. Jsou pro Joe'a. Květinář. Nevěděl, kam mu je má poslat. Pro mě? Od Ramony Woodsové. Musel jsi na ně udělat opravdu dojem. Zmínila se, že jí připomínám neodolatelnýho pana Woodse. Není spokojená s ochrankou, kterou jsme jí přidělili. Chce, abyste se stal jejím osobním strážcem. Nemůžu je přijmout. Samozřejmě, že ne. Jednalo by se o úplatek. Přesně tak. Mohli bychom se vrátit k tomu případu. Jo, jistě. Samozřejmě. Na fotce
kterou jsme získali z toho bulvárního plátku, byl jeden člověk, který tam neměl co dělat. Ale za přispění Interpolu a Scotland Yardu se nám ho podařilo identifikovat. Lord Henry Braxton. Říkali, že ho sledují už několik let. Podezřívají ho ze série loupeží cenných předmětů. Jeho oběti jsou vždycky velice bohaté. Ten Braxton bude pěkný dáreček. Pochází z dlouhé linie aristokratických zločineckých mozků. Ta fotografie je sice důkazem, že byl na místě činu, ale ne toho, že ji okradl právě on. Tohleto nám teď přišlo od Frankieho. Mikroskopická vlákna, která našel na té kryse. Jejich složení a barva odpovídají jednomu z Braxtonových obleků. Mm-hmm. Což je ovšem nepřímý důkaz. Ale postačí nám k tomu, abychom mu začali šlapat na paty. Tedy pokud ho najdeme. Tyhle moc hezky voní. Můj sladký chlapeček, pojď dál, to jsi nemusel. Ano, to máte pravdu. Vždyť jsem je od vás dostal. Miláčku, jsou úžasné. Hned se vám budu věnovat. Polož je tady na ten stolek, ano? Jsem doprostřed, jsou nádherné. Joe Astor, Ramona mi už o vás říkala. Ano, pane vůdci, taky jsem toho o vás už dost slyšel. Říkejte mi, Morty. Dobře. Právě jsem chtěla se svým bývalým manželem probrat jistou obchodní záležitost. Mezi čtyřma očima. Omluvte nás, Jason. Taky už půjdu. Rád jsem vás poznal. Ne, zůstaň tady. Tebe se to taky týká. Nechci, abys mě tu s ním nechal o samotě. Ramono. Přece víš, že ode mě ti nic nehrozí. A kde máš tu Bambi? Trixie, nebo jakže se to jmenuje? Wendy. Váží si tě a proto jsem se mnou nechtěla jet. Já si tě taky vážím a proto tě upozorňuji, že Joseph je tady především jako zástupce FBI. Jde mu jenom o naše společné dobro. Přesně tak. Nevím sice, co jsi slyšel, ale mezi námi nic není. Postarejte se mi o ně, Joe. Ano, pane, jistě. Je to přece moje práce. Promluvme si o tom náhrdelníku. Ano, jistě. Ale nejdřív pomocí tohoto elektronického detektoru zjistím, jestli v pokoji nejsou nějaký štěnice. Našel jsi něco, Josefe? Vzduch je čistý. Navrhuji, abys ten náhrdelník dal do sejfu a nechala ho tam, dokud se situace nevyjasní. Mohl bych zařídit jeho uložení do sejfu FBI? Ne, já ho chci nosit. Ramono, buď rozumná. Ať už ho nakonec dostane kdokoliv z nás, víš přece velice dobře, že má obrovskou cenu. Předpokládám, že oba jste si vědomi toho, že hvězda je artefaktem ukradeným z jistého kostela. Ano, ale ten ruský klenotník, od kterého jsem ji koupil, k ní měl doklady. Pokud skutečně patří té zemi, tak ho vrátím, ale do té doby je můj. Proboha, miláčku. Dobře, Ramono, vystavuješ se tak nebezpečí. To je pravda, ale věřím, že se nám podaří dospět k nějakému kompromisu. Já ti ukážu. Ahoj, Joe zůstal ve městě? Konečně se nám povedlo přesvědčit Ramonu, aby ten náhrdelník dala do hotelového sejfu. Joe a Ketlit tam zůstali a hlídají ho. Už víte něco o tom Braxtonovi? Z jeho záznamu jsem vyčetl, že hraje rád vrchcáby o velký prachy. V tomhle městě je jen pár takových klubů. Půjdu je prověřit hned, jak to tu skončím. Frankie, kde je ta krysa? No, je... Je tady. Kde? No, tady někde. Někde v komplexu. Snad jste ji nepustil. Prohlížel jsem ji a ona mě přitom počurala, jasný? Vyvedlo mě to z míry, pak mi zdrhla a ještě se mi vysmála do očí. Krysozabiják. Aha. Jet na hlodavce? Otrávené zrní? Co s tím chcete dělat? Můžete třikrát hádat. Prostě se nás snažím zbavit problému s krysou. Nemůžete ji zabít. Ta krysa je důkaz. Chcete mi snad naznačit, že ji mám chytit živou? Trada. Tak co, jak to vypadá? Vypadá to tak, že budeme potřebovat ještě hodně času. Mnohem víc času než doposud. A teď mě prosím omluvte. Zajdu si někam na skleničku brandy. Ale půjdem do toho, že jo? Dám vám vědět. Nechcete třeba číslo mýho pageru nebo telefon? V žádném případě. Nepoužívám žádnou elektroniku, kterou je možno odposlouchávat. Schovejte mi u sebe tohle. Je to nový klíč k hotelovému sejfu. Srazil jsem se náhodou s ředitelem toho hotelu. Jasně, chápu. Použil jste na něj jeden ze zlodějských fíglů. Vrazil jste do něj, sebral mu klíč, udělal si jeho kopii a vrátil mu ho dřív, než zjistil, že zmizel. Super. Jste chytrý hoch?
Možná z vás ještě něco bude. Hmm? Tady se nic neděje. Co u vás? Nápodobně. A nemáte něco nového na radaru? Vůbec nic. Žádná elektronika ani podezřelý telefonáty z mobilů. Detektor kovů zatím taky nic neobjevil. Tyhle prostoje nenávidím. Jsou hrozně nudné. Promiňte, dal bych si šálek kávy. Všiml jsem si, že jste tu před chvílí popíjel kapučíno. A to jsem nebyl já. Chci říct, že vlastně já jsem ho tomu chlápkovi jenom přinesl. Víte, já jsem tu novej. Jenom klid. Na zaškolení. Nebuďte nervózní, hochu, jde vám to celkem dobře. Hlavně klid, každý z nás jednou začínal, že? Astore, vidím Brexna. Je ve vestibulu. Už tam běžím. Chce nám utéct. Jsem mu v patách. Hezké auto. Nezajedeme si někam? Až někde jindy, teď musím... Tak se uvidíme později, drahoušku. Ne, chuďte nás. Prosím, žádné Astore, kde jste? Sakra! Dostanou se z toho? Určitě. Nějakej dobrák jim jenom namíchal do kapučína sedativa. S těmi fotografy se vám to fakt povedlo. Díky vašemu rozmaru teď nemáme ani podezřelýho, ani ten náhrdelník. Neměl by se tolik rozčilovat. Potom už nejsi tak milý. Cože? Nakonec jsem se rozhodla, že si ho nesundám. Jak můžete být tak klidnej? Vždyť jsme to přece skonili. Postupovali jsme přesně podle plánu. Potěšili jste mě. Levou ruku dejte prosím pod stůl. Váš koněk, pánové. Ještě nám přineste čaj. Jistě. My přece nemůžeme za to, že nebyl tam, kde měl být. Jistě, že ne. Trocha tréninku nám jen prospěje. Pane Doggette, mohl byste se alespoň omluvit? Zjišťuješ, co je ve světě nového? Recykluju. Kde je Frankie? Šel prověřit nějaký klub, ve kterém se hrají vrchcávy. Aha, konečně dokonalá past na myši. Lepší než dokonalá. Laserové zaměřovače, infračervené detektory pohybu, naprosto věrohodné modely Chris. Proč jsem rovnou nestrčil atomovou bombu? Hej! Milostný románek ženy hotelového magnáta s bodyguardem. Nemohl jsem se těch reportérů zbavit. Nebýt našeho maskovacího zařízení, vůbec jsem se do komplexu nedostal. Vykoupil jsi všechny novinové stánky ve městě? Jen ty, kolem kterých jsem šel. Miliardářka a kluk z ulice. Neuhasitelné plameny vášně, spalující město. Jo, zdálo se mi, že cítím kouř. Nech toho. Hezká fotka. Vymysleli si to. Doufám, že mi věříš. Ano? Co se děje, Franky? Výborně, už tam jedeme. Objevil Brextna? Půjdeme si zahrát vrchcáby.
Dovolíte, pane, pověsím vám ho. Ne, nebudu si odkládat, cítím se v něm mnohem líp než v košili. Ano, Wentworthe, je tu celkem dost chladno. Mohl byste se prosím jít podívat na termostat? Děkuji. Pane. Lord Henry Braxton. Vévoda Francesco Diaga. Těší mě. Mohu dál? Prosím. Pojďme k věci. Ach jo, vrchcáby. Ty jsem naposledy hrál na královském turnaji v Monte Carlu asi tak... No, před pár lety. Pamatujete si ještě, jak se hrají? Jako dáma, ale vzhůru nohama. Vyhrál jste ten turnaj? Ano, pochopitelně. Víte, nejsem totiž zvyklý prohrávat. Já taky ne. Co to děláte? Nevzpomínám si, že by tohle bylo součástí hry. A já si zase nevzpomínám, že bych vás v tom Monte Carlu viděl, strážníku. Watersi. Tak moment, jak to, že jste mi... Ze všeho nejdůležitější je zjistit, s jakým protivníkem máte tu čest. No tak počkejte, počkejte. Přece mě tu nenecháte takhle připoutanýho. Tady jsou klíče. Musíte mi dát náskok. Jste fakt gentleman. O, myslím, že vidím Braxtona. Policie, stůjte! Proč nikdy neposlechnou? Dobrý den, máme tu čest s lordem Braxtonem? Na té kryse byla vlákna z mého obleku? To mě nepřekvapuje. Ta malá potvůrka se totiž, jak tam tak pobíhala po zemi, otřela o mou nohavici. Hmm. A z toho klubu jste utekl proto, že jste si myslel, že jde o šťáru na hazardní hráče. Bylo to nedorozumění. Hodil jste mi pod nohy ty kuličky. Rozsypali se mi. Mrzí mě, že jste na nich uklouzli. Kuličky jsou krásná hra, ke které je potřeba mnohem více zručnosti, než k těm odporným videohrám. Zklamal jsem ho? Jste jiný než lidé, s kterými obvykle pracujeme. Většina zločinců totiž postrádá vaše viktoriánské manýry. Otázkou ale je, jak dlouho ještě dokážete v tomhle nehostinném moderním světě přežít. Kvůli nedostatku důkazů propustit. Můžeme ho přece sledovat. Ne, v žádném případě. Braxtonovi právníci zařídili, aby nám soudce zakázal obtěžovat jejich klienta. 6, 5, 4, 3. Teď to vyjde. Franky? Čouk se mi! Sakra, necháš toho? To je o infarkt. Neboj se, Joe. Jenom by to omráčilo. A navíc, ďábel žádný srdce nemá. Ale tady jde o mě. Promiň, prosím tě, nehýbej se. Hned jsem u tebe. Teď si to rozdáme, parchante. Promiň, Joe, ale o co jde? Potřebuješ něco? Jo. Chci, aby se spodíval do Braxtonova účetnictví a zjistil, jestli náhodou s někým nespolupracuje. Začni třeba od těch právníků, kteří ho dostali na svobodu. Franky, co to sakra děláš? Joe, řídím se filozofií Zenu. Abys ulovil krysu, musíš se ty sám stát krysou. Cír? Franky, uklidni se. Zbytečně riskujete. Mám všechno pod kontrolou. Chtěl jsem si s vámi projít náš plán. Sledují vás novináři? Pátrají po Fordech eskortech. V limuzíně mě hledat nebudou.
A co pro vás tedy mohu udělat, pane vůdci? Máte pomocníky. Co mi o nich povíte? Můžete být klidný, jsou spolehliví. Nechte to na mě. Chci se s nimi setkat. Pane vůdci, považuji za nerozumné, abyste... Nerozumné je, že se mi snažíte radit, co mám dělat. Na tom náhrdelníku závisí osud poloviny mých hotelů. Pořád ještě máte toho kupce. Ale musím ho dostat včas. Příští týden buď rozšířím stav svých investic na středním východě, nebo přijdu o všechno. Ahoj, Josef. Jsem tak ráda, že tě zase vidím. Tak chceš se stát mým osobním strážcem? Přišel jsem si popovídat o bezpečnostních opatřeních na ten večírek. Jenom s tebou tak laškuju, vždyť to víš. Ti vaši agenti odvádějí dobrou práci. A jak se vůbec máš? To ještě nevím. Pořád čekám, jaký překvapení jste na mě zase nachystala. Už žádné podrazy, slibuju. I když myslím, že zabrali, poněvadž se Morty rozešel s tou svou přítelkyní a dokonce mi naznačil, že by se ke mně chtěl vrátit. No ne, a co máte v plánu? Zkomplikoval mi tím život. Jsem totiž hrozně staromódní děvče. Od jakživa jsem toužila jen po jediném, aby to mezi námi klapalo. Takže ho nechám ještě chvilku potrápit. Přeju vám hodně štěstí. Vyjde to. Uvidíte, že jo. Hele, Dogu, myslím, že bychom se měli takhle boháknout častějc. Dost nám to sluší. Musíme si popovídat o dnešní večeru. Ale proč bychom museli? To už jsme probrali s vůdcem. Vážně? Jo, bude to hračka. Vůdci s ní zatancuje, půjdou ven, pak se tam objevíme my, sejmeme jeho starou, dáme nakládačku i jemu, aby to vypadalo věrohodně a vypademe odsaď i s tím náhrdelníkem. Sejmete jeho starou? Pan vůdci chce být jistý, že ho už nikdy v životě nebude otravovat. Má toho prej příliš moc v sázce. Dejte mi tu zbraň. To vám nedovolím. Pan vůdc věděl, že nám tohle řeknete. Je to smůla. Promiňte. Je to kouzelné. Děkuji. Příjemný večer. Veslejko, jsi to ty? Páni, vypadáš báječně. Chci říct, máš hezký šaty. Ty taky nevypadáš špatně. Díky, líbím se ti? Víš, že jo? Tu masku nos častěji. Dobrý den, Šermene. Jak jste mě poznali? Úplně náhodou. Jsou všichni na svých místech? Ano. U každého vchodu stojí hlídka. Jsou tu agenti v civilu. Všechno sledují kamery. A Franky veškerý dění monitoruje z komplexu. Fajn, myslím, že půjdu mezi lidi. Tak běžte. Jo. Slyšíš mě, Franky? Jo, slyším. S výjimkou mě jsou tam všichni, že? Zažeňte si masku a dýni a zavolejte si na pomoc nějakou vílu. Mimochodem, jak se daří naší myšce? Kryse je někde schovaná, ale slyším ji, jak hryže a škrábe. Hraje si se mnou, mrcha. Dostanu ji, kdyby to měla být poslední věc, kterou v životě udělám. Víte už něco o tom Brexnovi? Jo, sledoval jsem ty jeho transakce a došel až ke kontu ve Švýcarsku. Je jasný, že mu někdo dobře platí. Čekám na jednoho známého, který mě řekne, kdo zatím stojí. Hned jak něco zjistím, dám vám vědět. Víš, napadlo mě... Ano? Možná bychom na ten náhrdelník měli lepší výhled? Kdybychom si šli... Zatančit? Smím prosit? Chceš slyšet, že ne?
Joe Veslejková, slyšíte mě? Co má tohle sakra znamenat? Že se dožiješ soudu. Nakopu ti ten tvůj chlupatej zadek. Já tě zabiju. Sisel rumunský. Nádherně zpívající slavíci. Kachny odlétající na jih. S těmito zvířaty jsem kdysi vyrůstala. Jsou to mý přátelé, kteří by z této planety na dobro vymizeli, kdyby nebylo lidí, jako jste vy. Lidí, kterým na nich záleží. Musíme se zeptat sami sebe. Co pak by nám nebylo smutno na naší nádherné planetě, například bez rosniček a prasat bradavičnatých? Abychom předešli tragédii, je na čase něco podniknout. A právě proto bych chtěla změnit název naší organizace. Nažet IVOT. Život. Žijte a vyslyšte obavy týraných zvířat. Děkuji vám. Madame, musím s vámi mluvit. Nechystám na vás žádný podraz. To, co vám teď řeknu, myslím smrtelně vážně. Jde o otázku života a smrti. Ano, Frankie? Co se děje? No, uklidni se. Já už opravdu nemůžu dál, jasný? Vzdávám se. Vyhrála. Ať si to tu klidně nechá. Slyšíš, je to všechno tvoje. Pro boha, seš celej? Jo, sice jsem se sekl do nohy, ale jinak myslím, že jsem úplně v pohodě. Ty ses fakt sekl do nohy? Na tom teď nesejde. Poslyš, Joe, už jsem zjistil, kdo tomu Braxtonovi platí. Dobře, Franky, díky. Běž domů a odpočiň si. To víš, jo. Bude ti zase fajn. Kde je Ramona? Mm-hmm. Tak kde je? Myslím, že se s panem Woodsem vydala na romantickou večerní procházku. Byli opravdu spolu? A kam šli? Ale přátelé, doufám, že je nechcete rušit při usmířování. To rozhodně nechceme, jenom překazit vraždu. Tak kde jsou? Odešli tamhle. Díky, měli bychom se rozdělit. Venku je Braxton, čeká na sanitku. Jděte se podívat, jestli je v pořádku. Braxton? Paní Woodsová. Kde máte manžela? Čeká venku, půjdeme na procházku. Musíme si promluvit. Pojďte. Tady jsi, miláčku. Pospěš si, než nás tu někdo objeví. Mám pro tebe překvapení. Já pro vás taky. Odhoďte zbraně! Jeď!
Tohle všecko má na svědomí Woods. Jo, je to tak. Nechtěli jsme si oblíknout tyhle hadry. Nebojte se, hoši. Tam, kam půjdete, nebudete oblek ani kravatu potřebovat. Franky! Ahoj. Tak co? Jak to dopadlo? Dohodli se? No. To víš, že jo? Au! Promiň. Vypadá to tak, že Braxton bude svědkem obžaloby, ovšem výměnou za svoji imunitu. Aha. Mohla byste do mě strčit? Myslím, že se Ramona pokusí postarat o jeho nápravu. Viděl jsi ten pohled, který Braxtonovi věnovala, když jí dal zpátky tu kopii hvězdy? Ve zprávách říkali, že jí prý chce vrátit slovenskému státu. Poslechněte, Franky, co vaše kamarádka? Zavolám na ní profíky. Možná nebudeš muset. Cože? Braxton nám řekl, že Robby strašně zbožňuje křupavé krekry. Robby? Ten ďábel má dokonce jméno? Poslyš, Joe, si blázen, jestli si myslíš, že toho satanáše nachytáš na pár mizerných krekrů. Utratil jsem kvůli němu 300 babek za sír. Něco ti o tom vychytralým hlodavci povím, jo? Je to totiž... Perfektně vycvičený. Dejte to pryč! Ale prosím vás, vždyť je roztomilá. Bolí mě srdce, když si uvědomím, že by odtud měla odejít. Tak hele, moje poslední slovo. Buď to odsud vypadne tenhle Lucifer, nebo já. Ty, Joe, co kdybychom jí tam dali malé kolo? Jasně. A nebo takový to bludiště, ve kterým by mohla běhat. To je skvělý nápad. Myslím to smrtelně vážně. Já tady s tou potvorou nebudu. Je nebezpečná. České znění připravili. Překlad Josef Širhal, české dialogy Jan Fiala, dramaturgie Rostislav Lancman, produkce Leona Ondráčková, zvuk Karel Peřinka, režie českého znění Jiří Kubík. Českou verzi pořadu Procet 21 společnost s ručením omezeným v roce 2000 ve studiu Eurokim vyrobila Česká produkční 2000 AS.